byla hodně dobrá fotka. No, ještě jednou se vyplázním, vole, pořádně. Síro! Bubánky, vole, kluci. Dej mu posune, ty vole, když už to natáčí. Asi spolu budeme hrát ještě pět, tak se budou... Ty to natáčíš? No jasně. Komu to pošleš teďka? Manželce? Na to YouTube to dá, vole. Já to dám rovnou na Facebook, vole. Hele, hele, dneska večer ti umyju zádíčka. S jednou ručičkou víš. Zeptej se Dana, kolik hrál, ať to tam všichni vidějí. Círu, vole, to úplně rozložilo, vidíš, jak s Barkou, vole. Dan hrál něco pěkného, vole. Petře, viděl jsi na Českých federaci, jak to je?